posteli. Je jaro, Bejo, je jaro. Kancelář hlídačů Jellystone z toho parku? Ano, šéfe, dneska jsme otevřeli brány. Návštěvníci se k nám jenom hrnou. Ano, je tu krásně. Na světě není nádhernější kout nad Jellystone. Z jara ovšem. Ano. Jistě, to ztracené dítě už jsme objevili. Tetelilo se na tetelivý skále. Jedeme už jako v plný sezóně. Brzy se ovšem vzbudí, teď víte kdo. No, ovšem. Méďa, Béďa. Má mě Béďa rád? Nemá mě rád? Má mě Béďa rád? Nemá mě rád? Méďa, Béďa mě má rád? To je správné, protože já ho taky miluji. Letos to navléknu jinak. Ano, vážený, žádné řečičky, že jsem kamarádka, nebo ohromné děvče. Takhle se mě letos už nezbavíte. Letos Béďu chytím do té nejjemnější sítě, ha? Nebo se nemenuju? Cynťa Medvědice. Ale jo, Bubu, dá se to vydržet. Nuda. Koukej, Béďo. Poslovej jara. Tak voní. Čichni si taky. Ta hezky voní. Lahodně. Lahodně? Ovšem. Lahodné povětří, můj nos vždy zavětří. A tam, kde můj nos, tam pro mě bude co. Zdravím tě, drahý košíčku. Nazdar, Béďo. Proboha, snad to není mluvící košík. Říkala jsem, nazdar, Béďo. Cindo, no ne, co pak bys ráda, pokud to není tajemství. Ach, jaro je tady. To už jsem slyšel. Och, potká dívku, ale si voní a celý svět se rozezvoní. Rozezvoní? Žádný zvonek neslyším. Budeš mi šeptat sladké nesmysly, Béďo? Ale beze všeho. Béďo? Nesmysl, nesmysl, nesmysl.